Ta hmota, vola. Dobré, prosím vás, to je paní... ano, ano, mám tady Zeman Spol. Máme pro vás, vy jste v našich odpovědích zaregistrovala před asi 2 týdnama a vyhrála jste 5 000 korun, tak posílal bych váš e-mail. Ne, tak jaké je vaše číslo, vaše jméno, moment, najdu, moment. Moment, už to bude. Jo, mám to. Stefany Dezová Pavla. Aha, tak teď právě už mám Stefany Dezová Pavla na Pledla Lány. To vás chtěl mi říct. Tak to je mi, pardon. Tak jo, nezavte se a krásné Vánoce, nastává.